Tak my vás vítáme u dnešního dalšího dílu od hry Ice Sketch, myslím, že druhý. Co to je? Já nevím. Nic nekreslí, jenom tam má 9. koloušek, vidíte? Ještě pak dáme jedno SV. Co to je SV? Napiš slovo. Sví. Bez háčku. Svícka. Světlo. Svědek. Jo! Co? Svědek! Ne. Je to svědek. Jo. Jak vidíte, jmenuji se YouTube. Ty jsi pevný. Fakt. Ty jsi pevný, ale jsi přede mnou. Jsem nad Johou. Jak vidíte, Svalovec. Co to tam píšou? svědek. Svalovec. Jsem byl Pepem, nikdo to věděl. A já druhá. Abyste se nemyslel, že tady mi odpovídá kamera, tak tady je Joha zase. Hejba. Hejba, ne! Hejba. Kapr. Plouta, nevím. Co to? Jsme se to ve škole učili. Kapr. Oko. Plou. Tev. To není. Tak. Co to bylo? Okoun. Do prčic. Ale tam je oko, jak to může být oko? Ježiši. Tyjo. Tak já to zatím zastavím, než se tady to dobliká. Jestli... Tak fakt jsem tady, ale fakt mě teď... Nevím, jak bych nakreslil efekt, jako vím, co to je. Efekt do videa, ale nevím, jak bych to fakt nakreslil. No, už jdu pryč. Já jsem to vyhrála, já jsem to slyšela. Ty jsi to dala. No. My si s ho pomáháme, aby jsme byli první už konečně někdy. Vlasy. Hlava. Pohoří. Pohlaví. Pohlaví. Yes! Já to někomu vygumím. To kreslíš ty. On co nevěděj. Bomba! Já mám to na... Pohladit, pohlaví tady píšou. Ježiši, já jsem ten efekt... Efekt jsem fakt nedal. Pohlaví, pohladit, pohlavit. Hlava, Brambola. oko, brambola, Nepiš. cibule. Ty nevíte. Co by to mohlo být? Vejce. Vejce. Ne. Pryč. Ven. Jinam. Zničený. Žloutek. Jo. Yes. Pořád jsem dlouhý pod tou kesy. Otazník. Co píšeš? Neví. Ahoj. Otazník? Nebyl. Já nevím, 8 let, protože napíšu toho. Čárka. Tyč.
tyčka, ne. Oblečení. Fotbalista. Fotbal. Bal. Co to je? Dres. Co to sakra? Jedna. Co to je? Pruh. Sakra. To jsem mohl vědět. To jsem mohl. Už tam je. Jelen. Tam dává je. Je ptiška. Je. Co to ještě je? Je. Ty. Ne. Je. To bych psalo i je. Jo no. Je. Viště. Yes! Vím to druhé. Já jsem první. Ale namaloval to docela hezky. Jako, kdyby tam nedal to je, tak bych dal třeba divadlo nebo takovýho. Jestli, tak se podívejte na můj kanál, tam mám nový video, to je můj první vlog a já můžu vědět, jestli mám natáčet další, jestli vás to baví, jestli vás to nebaví, tak už nebudu natáčet vlogy, budu se pořád těm hrám a tak. Takže, jdem na to. Ještě. Hlava, pan, figurina jsem napsal, figury, vysoko, dospělý, výška, malý, velký, rozdíl, pecek, Pinjo. to fakt nevím, ty vole, pískle, co to je? PD muzik? Jo, co to je? Řekni. Nuse. Tak jak vidíte, my si ho podvádíme. Já nevím ani, co to je, Matěj. Jo, já to neví, takže jsem to řekl jenom já. Nuše. Nuše. Já nevím, co to je. 7. kolo. Tak jdem. Matěj, Nic. tady píše papaja. Nenápadně YouTube a YouTuber. Nenápadně. Já tam kliknu a napíšu, že prostě jo. No, tak mu řekni, ať se podívá na kanál náš. Noha, palec, hlava, oko, pusa, úsměv, nohy, jako to tam bylo předtím, tak to můžou být nohy. Co to je? Matěj, já jsem tam psala, víš, kdo jsem. Precek, Já napíšu, že jsem panenka. malá, Osoba holek. dýně, končetiny,